Milena Městecká, Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část 12. postříleny na pláži u palmickenu. Na východ od koncentračního tábora Stutthof došlo k druhému největšímu masakru pochodů smrti v Evropě. Na tři tisíce vězňů, žen z pobočných táborů koncentračního tábora Stutthof a především z koncentračního tábora Königsberg, dnešní Kaliningrad, bylo nahnáno k břehům Baltského moře a postříleno na pláži u města Palcniken, dnes ruské město Jantarny. Stalo se to 30. ledna 1945 ve večerních hodinách. Stráže SS předstíjeli před vězni převážně židovskými ženami, že nastoupí na lodě a budou odvezeny. Nahnali je k moři a zezadu do nich stříleli. Masakru se účastnilo kolem 50 až 100 mladíků místní jednotky Hitlerjugend, také civilisté z Volkssturmu. Mnoho žen se však vrahům z řad stráží nepodařilo zastřelit ani postřelit. Byly zahnány do ledového moře, kde umrzly. Masakr přežilo pouhých 15 žen. Původně vyšly tyto ženy na pochod smrti z koncentračního tábora Königsberg a jeho několika pobočných táborů v počtu 4 a půl až pět tisíc vězeňkyně. A to pouhé čtyři dny před masakrem, 26. ledna 1945. Byly hnány 50 kilometrů do Palmnickenu v naprosto nedostatečném oblečení, měly na sobě hadry, některé dokonce papírů, omotané dráty. Cestu urazili za jeden den Neuprostným tempem, kterému podléhala jedna za druhou. Asi patnáct z nich zemřelo už po cestě do Palmnickenu. Tři tisíce jich pak bylo strážemi zlikvidováno na březích Baltského moře. Celková bilance pouhých několika dnů čtyři a půl tisíce obětí. Známe jméno toho, kdo masakr inscenoval a vedl. Kurt Friedrichs starosta města Palmnicken a vůdce místní pobočky NSDAP navrhl a zorganizoval eskortu a celý plán vyvraždění žen. Naproti tomu Hans Feyerabend se postavil na odpor s malou skupinou místních občanů. Snažili se masakru po několik dnů zabránit. Hlídali továrnu, kde tři tisíce žen bylo před masakrem strážemi SS vězněno, dodávali jim jídlo. Hans Feierabend se zastřelil v předvečer masakru, když zjistil, že mu nemá šanci zabránit. Jak k tomuto bezohlednému masakru mohlo dojít? Proč o něm okolní svět téměř nic neví, přestože je památka na něj udržována? Koncentrační tábor Stutthof bývá opomíjen, téměř nikdo jeho jméno nezná. Nebo ano, slyšeli jste toho někdy? Chystám se na ta místa dojet. Samotné místo masakru dnes leží v Rusku v Kaliningradské oblasti, hraničící s Polskem. Památník koncentračního tábora Študhov je naopak v Polsku. Palmnicken bylo v roce 1945 německé město, místní občané požadovali likvidaci vězňů, kteří pro ně byli trestanci, kriminálníci, nezasloužící si žít. Nesmyslně se jich báli, vybičováni hrůzou a strachem o své životy před blížící se frontou. Tento masakr byl jen předzvěstí dalších, které se za souhlasu a účasti civilních obyvatel odehrály během pochodů a transportů smrti, především na území Německa a Rakouska. smrt pro slabé a nemocné. Koncentrační tábor Bergen-Belsen, duben 1945. Je duben, přichází druhá vlna vyklízení koncentračních táborů. Tentokrát se spojenci, britské a americké jednotky, blíží ze západu ke koncentračnímu táboru Buchenwald a nacistické podzemní továrně Mittelbau-Dora. Západní spojenci už dříve v září 1944 osvobodili západněji položený koncentrační tábor na Cvajler. Na jihovýchodě Evropy také na podzim 1944 probíhala evakuace vězňů, převážně maďarských židů, z pracovních táborů na Balkáně, zmíněna bude později v části o koncentračním táboru Mauthausen. Kam byli evakuováni? Severněji se britské jednotky dostávají ze západu ke koncentračnímu táboru Bergen-Belsen. Ten je na už zmiňované mapě vyklízení koncentračních táborů opět výjimkou. Datum osvobození tábora je zde uvedeno: 15. dubna 1945. Datum vyklízení tábora však chybí. Na rozdíl od Buchenwaldu a Dory dalo velení SS souhlas předat koncentrační tábor Bergen-Belsen bez evakuace do rukou spojenců. Vězni nebyli vyhnáni na pochod smrti. Nebylo to ostatně ani proveditelné. Obecně byl totiž koncentrační tábor Bergen-Belsen jedna velká čekárna na smrt. Od března 1944 rozhodli pohlaváři SS Himmler a Paul o zvláštním určení tábora. Z ostatních koncentračních táborů sem byli ve velkých počtech přiváženi nemocní a práce neschopní vězni zemřít. Neměli by sílu výjít na pochod smrti. Zemřel tady i náš Josef Čapek. Byl jsem převezen z koncentračního tábora Buchenwald. Vězni v koncentrácích věděli, že transport do Bergen-Belsenu je konečná stanice. Některé transporty přes něj jen procházely. Místo zotavení a rehabilitace proklamovaného vedením SS, zde vězni zůstali ponechaní bez pomoci, většinou zemřeli hlady nebo na nemoci. Bez ošetření. Nacisty pramálo zajímalo, že vytváří jen další přeplněný koncentrační tábor šlo jim jen o přísun stálých čerstvých sil. Co je zvězní zničenými prací, jim bylo jedno. Podle hlášení velitele koncentračního tábora Josefa Kramera, k němu se vztahuje poznámka. Josef Kramer byl komandantem koncentračního tábora Bergen-Belzenu v posledních krutých měsících války. Měl za sebou bohatou zkušenost z pracovních a později vyhlazovacích koncentračních táborů. Už od dubna 1936 působil v Dachau, poté od roku 1938 v Mauthausenu. V roce 1940 se stává komandantem koncentračního táboru Nazweiler Stutthof a před jeho vyklizením je přesunut od března 1944 na místo komandanta osvětí mi dvě březinky. Pak už se ujímá od konce listopadu 1944 koncentračního tábora Bergen-Belsenu, kam nacisté odklízejí vězně zničené nemocemi. Většina vězňů je sem posílána zemřít z těžkých podmínech podzemní továrny koncentračního tábora Mittelbau-Dora. Ale zpět. Podle hlášení velitele koncentračního tábora Josefa Kramera zde na začátku února umíralo 250 až 300 vězňů denně. Před osvobozením to bylo na 500 obětí denně. Celkem za poslední čtyři a půl měsíce války neuvěřitelných 35 tisíc mrtvých. V době osvobození koncentračního tábora Bergen-Belsenu britskými jednotkami zde nadále umíralo na 500 vězňů denně. Na 60 000 vězňů bylo na pokraji smrti, 14 000 z nich ještě po osvobození přes veškerou péči zemřelo. Britové tábor kvůli obrovské epidemii tyfu srovnali se zemí a vypálili ho. Stráže SS se vzdali, část jich, včetně komandanta Kramera, zůstala v táboře. Proběhly soudní procesy, které přitáhly ve své době pozornost světové veřejnosti k vyhlazovacím metodám v koncentračních táborech. Také k velkým vyhlazovacím táborům v koncentračním táboře Osvětimi a Březince. Ovšem ne na dlouho. Pozornost poté opět opadla. A co bylo horší? V tehdejší Německé spolkové republice nebyla žádná vůle vybudovat na místě koncentračního tábora Bergen-Belsen důstojný památník. Až v roce 2000 začala spolková vláda Německa financovat stavbu památníku a trvalo dalších sedm let do otevření expozice a dokumentačního centra v říjnu roku 2007. Šance na částečnou evakuaci. Koncentrační tábor Buchenwald, Duben 1945 Jak víme, do koncentračního tábora Buchenwald a dalších koncentračních táborů na západě dorazila během konce ledna a února 1945 obrovská masa vězňů. Odhadem 120 tisíc vězňů bylo přesunuto mimo dosah nepřítele. Koncentráky byly přeplněné. Vyhlazení vězňů před vyčištěním koncentračního tábora běželo na plné obrátky. Jak se likvidovalo poté, co byly osvobozeny východní vyhlazovací tábory? Vzpomeňme si na čtvrtou kapitolu o průběhu konce války v koncentračním táboře Ravensbrück na vyprávění vězeníky o masových selekcích, z kterých šlo na 300 žen denně do plynové komory, postavené až na konci roku 1944. Další ženy odložené do tzv. čekárny na smrt. V Jugendlageru umírají bez jídla, vody, bez pomoci nebo vražděné smrtícími injekcemi. Ženy i děti z celt Namačkány do obrovských stanů po čtyřech až pěti tisících po několik dnů. Byla jsem překvapena, všechny tyto scénáře se totiž opakovaly v různých kombinacích a často v mnohem větším rozsahu v ostatních koncentračních táborech. Vězně decimovali až do osvobození koncentračních táborů v dubnu nebo počátkem května 1945. Koncentrační tábor Buchenwald a jeho 60 pobočních táborů obývalo na začátku dubna 80 tisíc vězňů. V samotném hlavním táboře s kapacitou 21 tisíc vězňů bylo na 50 tisíc vězňů. V táboře byl zřízen pověstný malý tábor, obdoba čekárny na smrt v Ravensbrücku. Zemřelo v něm od ledna do osvobození na 13 tisíc vězňů malý tábor, v úvozovkách malý tábor, bylo oplocené území bývalého stanového tábora. Do 17 baráků pro 500 až 600 vězňů bylo nadspáno až 19 vězňů v jednom baráku. Ostatní, hlavně židé z transportů, byli ponecháni venku na holé zemi. Začátkem dubna zde bylo až 17 000 vězňů. Hlad, nemoce, smrtící injekce zlikvidovali za méně než 100 dnů 5200 obětí. Na pozadí těchto hrozných podmínek probíhala naprosto zmatená jednání velení SS a velení koncentračního tábora o jeho dalším osudu. Na jejich základě komandant koncentračního tábora Buchenwald Hermann Pister Prohlásil 2. dubna 1945, že tábor nebude evakuován a bude vydán spolu s vězni spojencům. Předal také dozoru SS instrukci pocházející přímo od Himmlera, že všichni židovští vězni mají být ušetřeni a transportováni do Terezína, aby byli později použití jako rukojmí v jednání o německých zájmech. Židé byli hromadně posíláni transporty smrti z Buchenwaldu. Ty ale neznamenali její záchranu, ale naopak strádání a často smrt. Na konci března navíc začala evakuace z pobočných táborů Buchenwaldu do centrálního tábora. V pobočních táborech často přes všechny instrukce proběhla masová likvidace vězňů před vyčištěním tábora. Nejhorší byl případ koncentračního tábora Ordruf. Z 13 700 vězňů bylo 1500 vězňů nemilosrdně vyhlazeno před evakuací. Z 12 000 vězňů, kteří vyšli 4. dubna do centrálního koncentračního tábora Buchenwald, bylo 3 000 vězňů během třídenního transportu smrti zabito strážemi, jednotkami Hitlerjugend i civilisty – kteří se účastnili vyhlazení vězňů nepřátel říše. Naprosto jasno bylo naopak o osudu provozů podzemní továrny Dora. Hans Kammler, komandant koncentračního tábora Mittelbau Dora, který leží 100 km severozápadně od koncentračního tábora Buchenwald, byl zodpovědný přímo Hitlerovi za zbrojní výrobu nejvyšší důležitosti organizoval přesun výrobních provozů až do konce ledna 1945, včetně pracovních sil. Když američané osvobodili koncentrační tábor Mittelbau Dora, nalezli pouhých 100 nemocných vězňů v jeho pobočném koncentračním táboře Belcké. Komplex koncentračního tábora Mittelbau Dora, včetně poboček, Zahrnoval na jaře 1945 na 41 000 vězňů. 16 000 vězňů sem dorazilo v březnu 1945 z východu v podstatě na jednou. V samotném centrálním táboře s kapacitou 14 000 vězňů jich bylo na 21 000. Odhadem kolem 5 tisíc vězňů zemřelo do evakuace počátkem dubna. Komplex měl svou čekárnu na smrt. Koncentrační tábor Boelcké vězni přezdívaný na živé krematorium. Sem byli odsunováni práce neschopní vězni. Oběti byly zpočátku spalovány v krematoriu, ale později byly mrtvoli jen skládány na hromady, které byly v lepším případě spalovány. Umíralo zde na 300 vězňů denně. V den evakuace koncentračního tábora Dora 5. dubna 1945 jich zahynulo na 1100. 6. dubna 1945 však nastává obrat. Komandant Pister vydal příkaz k evakuaci 28 000 vězňů z celkových 840 000. Pět tisíc jich bylo evakováno do koncentračního tábora Dachau, zbytek do koncentračního tábora Flossenberg. Prvních 12 kilometrů prošli vězni na pochodu smrti pěšky do Výmaru. Odtud odjížděli po železnici. Jak transporty vypadaly, když dorazili na naše území, třeba do Chomutova nebo Tachova, víme z předchozí kapitoly. Odhadem transporty smrti z koncentračního tábora Buchenwald, včetně vyklízení pobočných táborů, nepřežilo 13 000 až 15 000 vězňů. Téměř polovina z nich. Koncentrační tábor Buchenwald byl osvobozen pouhých pět dní poté, 11. dubna v 16 hodin, americkými jednotkami. Osvobození předcházelo krátké povstání vězňů vedené táborovou ilegální organizací. Ta zdržovala nástupy vězňů do transportů až po ten poslední, který odjel 10. dubna v 18 hodin. Den na to většina SS-manů ráno před osvobozením z tábora. Hitlera fakt, že Buchenwald nebyl kompletně vyklizen, posilovaný nepravdivými poplašnými zprávami, že osvobození vězni rabovali a zabíjeli v nedalekém výmaru, dováděl k nepříčetnosti. Himmler následně vydal 14. dubna 1945 známý konečný příkaz. Odevzdání tábora nepřichází v úvahu, tábory musí být evakuovány, ani jeden vězeň nesmí padnout živý do rukou nepřítele. Vězni Buchenwaldu podnikly akce proti civilnímu obyvatelstvu. Osud všech dalších vězňů byl do konce války spečetěn. Šance na ušetření jejich životů a částečnou evakuaci padla. Všichni museli do transportu smeti. Přestože byli čím dál více vysíleni, a stráže i civilisté nervóznější a brutálnější. Upálení vězňů u Garden Lagenu. Přesuneme se severněji do Gardenlegenu. Nalézá se asi 80 kilometrů nad Magdeburgem. Památník masakru u Gardenlegenu jsem navštívila v roce 2017. Rozsáhlé místo, které by mělo být brzy přeměněno na studijní a dokumentační centrum s trvalou expozicí o pochodech smrti, po Belově druhou na území Evropy. V severní části je památník vybudovaný v 70. letech. Součástí jsou i kameny s názvem zemí, z níž pocházely oběti. Je mezi nimi i kámen s nápisem Československo. V jižní části je pak samotný hromadný hrob více než tisíce obětí. Půl hektarové pole poseté bílými kříži, což je velmi neobvyklé v případě obětí pochodu smrti. Den po masakru jsem totiž dorazila americká armáda. Velká bílá tabule, původní z roku 1945, oznamuje, že jde o čestné válečné pohřebiště. Podepsán major generál Frank Keating, velitel. V nedávné době jsem byly doplněny jmené seznamy mrtvých. Opět jsem v nich našla několik jmen Čechoslováků. Co se tady vlastně stalo? Mezi 3. a 5. dubnem 1945 byly vypraveny početné pochody smrti z provozů a poboček koncentračního tábora Mittelbau Dora. Do koncentračního tábora při této podzemní továrně napěchovali nacisté koncem roku 1944 kolem 41 tisíce vězňů. Dorazilo sem 16 000 vězňů transporty smrti z koncentračního tábora Osvětím a koncentračního tábora Gross Rosen. Jen aby provoz běžel na plné obrátky do poslední chvil. Pochody smrti z koncentračního tábora Dora měly pak v Dubnu mířit na sever do koncentračních táborů Bergen-Belsenu, Sachsenhausenu a Neuengáme. Často ale nebylo kudy jít ani kudy je přepravit po železnici. Spojenecká vojska bombardovala a postupně osvobozovala celou oblast. Několik kolon pochodů smrti v počtu asi 4000 vězňů bylo tedy obloukem vráceno zpět na jich a setkali se u Garden Legenu. Už po cestě docházelo k masakrům. Při útěku vězňů se pořádaly tzv. hony na zajíce, nebo také hony na zebry. Na koho narazili ozbrojené jednotky Volkssturmu, Hitlerjugend nebo i místní civilisté, toho zastřelili. Z velkého množství vězňů měli místní lidé panickou hrůzu. Zpracování řížskou propagandou považovali vězně za zločince. Soustředili se pouze na ochranu svou a svých domovů fanaticky do posledních chvil, i kdyby jim žádné nebezpečí nehrozilo. Přestože americké vojsko bylo vzdáleno jen několik hodin jízdy, vedení města Garden s jednotkami SS a armády byla zde nedaleko škola a základna Luftwaffe a především místní jednotkou Volkssturmu se rozhodlo vězně zlikvidovat. Opět poznámka. O likvidaci vězňů, kteří došli do Gardenlegenu, bylo rozhodnuto už 10. dubna 1945, kdy do města došla zpráva, že pochod smrti vězňů nemohl být naložen do železničního transportu v nedalekém městě Míste a během 24 hodin dorazí do města. Z odpovědných osob je mnoho. Starosta Gardenlegenu Karl Lepa a policejní velitel Rudolf Ringsmayer rozhodli o schromáždění všech vězňů na pochodech smrti v okolí do budov stájí nedávno opuštěné jezdecké školy v Gardenlegenu. Josef Rudolf Kuhn, zanícený nacista, pověřený velením opuštěné jezdecké školy v hodnosti jezdeckého seržanta zodpovědného odpovědného zakoně, spolu s nacistickým vůdcem okresu Gerhardem Thielem naplánovali upálení vězňů. Přesun vězňů do Stodoly, nedaleko Gardenlegenu, oznámil 12. dubna ráno starostovi Lepovi. Informován byl také Fritz Karl Walter Mietz, vysoký vojenský důstojník nedaleko situované jednotky Luftwaffe. Odmítl poskytnout pomoc, a své muže, neboť měl podezření, že půjde o masakr. Nikdo z nich a mnoho dalších informovaných se masakru nepokusil zabránit. Jeden z velitelů kolon vězňů, Erhard Richard Browny, unikl na kole ještě před masakrem, druhý velitel, Friedrich Tepli, to nepovažoval ani za možné. Známe další jména, z jejich jednání mrazí. 13. dubna 1945 od 18 hodin 30 minut bylo upáleno přes tisíc vězňů ve Stodole nedaleko Gardenlegenu. Vězni byli ve Stodole schromážděni v 18 hodin. Stodola z vězni uvnitř byla zapálena. Kdo se snažil uniknout, byl zastřelen. Německým vězňům přislíbili svobodu s tím, aby jim své spoluvězně pomohli nahnat do Pak jich všech třista nahnali za nimi. Střelba se ozývala až do rána pěti hodin, dokdy zranění nebo popálení vězni byli stále nalézáni a dobíjeni. Poté vrahové vykopali hromadné hroby, kde oběti narychlo pohřbívali, aby masakr zahladili, což se jim už nepodařilo. 22-letý polský přeživší student Vlodiměř Vosny vypovídal. Vykopal jsem díru blízko jeho západních vrat, abych se dostal k čerstvému vzduchu. Mezitím stráže stříleli kulomety do vrat a zabili mnoho lidí uvnitř. Někteří se pokusili dostat vraty ven a byli zabiti kulomety nebo puškami. Stál jsem u vrat do 23 hodin, když jsem proklouzl vraty ven a plížil se podél jižní zdi Stodoly směrem na jihovýchod. Byl jsem postřelen nad levým bokem a dvě rány se měl na zádech. Venku jsem byl postřelen na horní části paže, mezi předloktím a ramenem. Američané dospěli na místo jen pár hodin poté, 14. dubna 1945, v 6 hodin ráno. Na základě upozornění náhodně nalezených přeživších. SS a vojenské jednotky jim kapitulovali. Američané byli v šoku, masakr vyšetřovali. Němečtí obyvatelé Garden Legenu pak oběti museli pohřbít. Co by se stalo, kdyby Američané na místo nedorazili záhy na to? Svět by se o masakru nedozvěděl. Je víc takových míst v případě Garden Legenu byli přeživší a ti vypovídali. Přesto k odsouzení vrahů ani v tomto případě nedošlo. Poznámka? Teply pouze svědčil v procesu v roce 1947 a označil Brownyho, který byl nalezen a odsouzen na doživotí, ale nikoli za tento masakr. Browny zemřel ve vězení na Loukémii v roce 1950. Týle se ztratil, opakovaně byl nalézán, vyšetřován, nikdy neodsouzen. Dožil pokojně v Düsseldorfu do roku 1994, kdy v 83 letech zemřel. Kuhn byl po válce vyslýchán sovětskými vyšetřovateli, kteří později dostali oblast na starost, ale nedošlo k procesu pro nedostatek důkazů. Z činitelů města nikdo vyšetřován nebyl, vše zůstalo utajeno mezi místními až do 90. let, kdy začaly být dokumenty a výpovědi publikovány. Masakr Kap Arkona Koncentrační tábor Nojengáme, květen 1945 jsme opět na severu. 4. května 1945. O celé tři týdny později, než koncentrační tábor Buchenwald, byl osvobozen koncentrační tábor Neuengame nedaleko Hamburgu britskými jednotkami. Na konci března zde bylo včetně pobočních táborů 51 tisíc vězňů, z toho 11 tisíc žen velitel koncentračního tábora Max Pauli a SS velitel oblasti Hamburgu Georg Henning Basewitz Bär dostali bohužel od Hitlera po nedávné zkušenosti z koncentračního tábora Buchenwald volnou ruku a příkaz dělejte, co uznáte za vhodné. Doprovázený obvyklým žádný vězení nesmí padnout do rukou nepřítele, Vězni zde byli již dříve likvidováni smrtícími injekcemi. Více než 6 tisíc jich bylo usmrceno v období ledna až března. Transportování zemřít do nezajištěných táborů, nám už známého koncentračního tábora Bergen-Belsenu, ale také do nedávno postaveného koncentračního tábora Webelinu. Zbytek vězňů kolem deseti tisíc byl vypraven k likvidaci pomoři, po zemi a po moři, pochodem smrti pěšky k Mecklenburskému zálivu, vstříc, aniž by to tušili, masakru Kap Arkona. V roce 2017 jsem navštívila památník koncentračního tábora Nojengame a muzeum Kap Arkóna v Neustatu v Holštínsku místa spojená s masakrem Kap Arkona. Záměrně nazývám tuto hrůznou událost masakrem. Vyžádal si vůbec největší počet obětí, přes 10 tisíc vězňů pochodu smrti. Některé zdroje uvádí celkový počet obětí masakru Kap Arkona až 14 tisíc. Je to pravděpodobné, protože podle svědectví přeživších se dostaly na lodě i kolony pochodů smrti z jiných koncentračních táborů, nejen z Nojengáme. Většina obětí zůstala na dně moře Meklemburského zálivu ve vracích potopených lodí, jejich přesný počet nezjistíme. Převážně z koncentračního tábora Nojengáme bylo naloděno na čtyři lodě v zálivu Baltského moře u Neustatu v Holštínsku. Jedna z lodí se jmenovala Kap Arkona, odtud název masakru. Další byli Tilbek, Athén a Deutschland. Většina vězňů se utopila nebo byla zabita při bombardování lodí britským letectvem. Mnozí zemřeli už předtím v podpalubí, kde stráže SS drželi zavřené po několik dní. Jiní byli zastřeleni při pokusu o únik z potápějících se hořících lodí. Smutná historie u nás vešla do povědomí hlavně díky vzpomínce básní divadelníka, herce, básníka a spisovatele E.F. Buriana. Ten byl vězněn v koncentračním táboře Nojengáme a pochod smrti i masakr na Kap Arkóně přežil, jako jeden z pouhých 450 přeživších. Dovolím si úvahu, že E.F. Burianovi se zřejmě lehčeji popisovala ta hrůza ve verších. Muselo to být peklo. A muselo ho to poznamenat nejméně tak, jako ho poznamenal pobyt v koncentráku. Jeho i mnohé jiné. Zpět k označení masake. Katastrofou je historicky tato událost nazývána proto, že lodě z vězni 3. května 1945 bombardovalo omylem či z nedostatku zpravodajských informací britské letectvo. V domnění, že na nich prchají ustupující německé jednotky přes Baltské moře na sever Evropy. Je známo, že nalodění vězňů a potopení lodí byl od začátku jeden z plánů nacistického velení jak likvidovat vězně koncentráků v blízkosti Baltského moře. Týkal se především koncentračního tábora Nojengáme, ale také koncentračního tábora Sachsenhausen. Plán přiznal při poválečném vyšetřování například komandant koncentračního tábora Sachsenhausen Anton Keindl, ten vypovídal při procesu v Berlíně v roce 1947, že neměl dostatek plavidel kterými by vězně podle rozkazu k likvidaci přeplavil z koncentračního tábora v Sachsenhausenu po řece do zálivu Baltského moře k potopení. Považuji tedy, a jistě nejen já, tuto hromadnou smrt za úmyslnou likvidaci vězňů ze strany SS. V žádném případě se stráže SS nechystali odvést vězně někam do bezpečí. Lodě byly téměř neschopné plavby a velmi přeplněné. Nebyla na nich dostatečná zásoba paliva, o jídle a nedostatku vody nemluvě. Probíhaly úvahy o přesunu lodí dále od města Neustatu, jehož obyvatelé se cítili možnými útěky vězňů ohroženi. To, že Britové bombardovali lodě, v nichž byli vězni namačkáni v podpalubí, tedy pro letectvo neviditelní, bylo bohužel téměř nevyhnutelné. A strážím SS to jen posloužilo. V té době v okolí Neuštatského přístavu zuřila bitva, po zemi ho dobývala také rudá armáda. Nejen Neuštat, ale další pozice. Nedaleký velký přístav Líbek a další přístavní města. V mém přesvědčení jsem se utvrdila i v muzeu Kap Arkona v Neuštatu. Zeptala jsem se pracovníků muzea, zda byla další plavidla, na kterých byly vězni naloděni a potopeni v jiných okolních přístavech. Pochody smrti směřovaly i severněji, například k zálivu u Kýlu. Čekám zatím na odpověď znalce této oblasti z muzea v Neustatu, pana Wilhelma Langeho. Moře hořelo a vězni umírali. Jak to zde vypadalo, vím například i ze vzpomínek dalšího přeživšího bývalého vězně koncentračního tábora Samuela Pivníka z Polska. O svých válečných osudech napsal už jednou citovanou knihu Survivor Přeživší. Uváděl jsem už jeho popis setkání s bílými autobusy ve čtvrté kapitole. Byl tehdy osmnáctiletý. Na přeplněnou loď Kap Arkona se dostali na svém pochodu smrti jako jedni z posledních a považovali to za obrovské štěstí. Netušili, jaká hrůza je čeká. Popisoval, jak se vězni z hořící lodí Kap Arkona snažili uniknout přes odpor a bytí strážemi SS všemi způsoby. Skákali z lodí, která se převracela a potápěla až z 20 metrů výšky do bombami hořícího ale přitom ledového moře. Přežít se dalo jen zázrakem. Stráže SS unikali na člunech i rybářských lodích, které pro ně přijížděly z pobřeží. Stříleli každého z vězňů, kdo se jen člunu dotkl. Stříleli i vězně, kteří dosáhli břehu, a to i v dalších dnech. Obětí byly tisíce a moře postupně vyplavovalo. Jak mi vyprávěl pan Frank Vilčevsky z expozice muzea Kap Arkona v Neustatu, jeho rodiče vzpomínali, že lidé nacházeli mrtvoli na několika desítkách kilometrů pobřeží Mecklenburského zálivu ještě několik dalších týdnů. Zpočátku jich mnoho pohřbili do písku na pobřeží zálivu, pak byly tepe zřízeny hromadné hroby. Britské jednotky uspořádaly několik pětních akcí, německé obyvatelstvo oběti pohřbívalo. Místa těchto hromadných hrobů jsem navštívila na podzim roku 2017. Nacházejí se na pobřeží zálivu v délce 150 km. V Neustatu nejblíže masakru je pomník a hrob 628 obětí. Nápis Čechoslováci je na památníku mezi ostatními národnostmi. Dalším místem je Hávkruk 1128 obětí. Lesní hřbitov na pobřeží u Tymeldorfu 810 obětí. Obecní hřbitov v Niendorfu u Osze 113 obětí. Pobřeží u Grévesmílen 407 obětí. Většina obětí zůstala na dně zálivu uvězněna ve vracích potopených lodí. Některá místa hromadných hrobů jsou dobře označena. Jiná jsem na hřbitovech hledala s místními lidmi, kteří o nich sami bohužel nevěděli. V Líbeku je obrovský hřbitov. Na několika hektarech je mnoho rozsáhlých pohřebišť obětí vály. Líbek byl námořní přístav s posádkou a byl zde také válečný lazaret. Proběhly o něj v posledních dnech války velké boje. Podle národností zde byly z druhé světové války pohřbívání vojáci, váleční zajatci, nuceně nasazení místní oběti náletů. V hromadných hrobech také oběti koncentračních táborů a pochodů smrti. Mezi nimi i oběti masakru Kap Arkona. Největší masakr pochodu smrti připomeneme v budoucnu 110 kilometrů dlouhým vzpomínkovým pochodem z koncentračního tábora Neuengame do místa masakru u Neustatu v Holštajnu. Smrt v lese u Bélova. Koncentrační tábor Sachsenhausen, duben 1945. Na sever od Berlína zůstávají neosvobozeny v dubnu 1945 dva poslední koncentrační tábory – Sachsenhausen a Ravensbrück. Koncentrační tábor Sachsenhausen je osvobozen rudou armádou 22. dubna 1945. Z 58 tisíc vězňů, kteří zde byli na konci ledna 1945, bylo 20 tisíc transportováno během ledna až března do koncentračních táborů na západ. Vězni byli i zde masově likvidováni. Velitel koncentračního tábora Sachsenhausen Anton Kindl vypovídal při poválečném soudním procesu v Berlíně, že dostal 1. února 1945 od velitele gestapa Millera příkaz najít jakýkoliv způsob k likvidaci vězňů střílením, bombardováním, splinováním. Den poté bylo popraveno prvních 150 vězňů. Do začátku března dosáhl počet vyhlazených vězňů 5000. Většina přeživších vězňů pak byla vyhnána na pochody smrti 20. a 21. dubna. Dozvědět se o nich více jsem se vydala na podzim 2017 do muzea pochodů smrti z koncentračního tábora Sachsenhausen v Bélově. Bélov je malá vesnička, ne delší než pár stovek metrů z jednoho konce na druhý leží asi 150 kilometrů na severozápad od Oranienburgu, tedy od bývalého koncentračního tábora Sachsenhausen. Je tady jen pár stavení, jako by se tady zastavil čas. Až na pár polností je vesnice obklopena hlubokým lesem. Táhne se 10 kilometrů na severovýchod a přeruší ho až jezerní pásmo nedaleko Mirova. Ano toho Mirova, který známe z trasy pochodu smrti Ravensbrück, Krivice. Je tady temno ještě dnes. Dívám se na stromy s vyřezanými nápisy v latince i azbuce, také s oloupanou kůrou a jámami po provizorních přístřežcích, v mělkých zemřankách. Co se tady vlastně stalo? Mezi 23. a 29. dubnem 1945 zde stráže SS zastavili pochod smrti z asi 16 000 vězni z koncentračního tábora Sachsenhausen. Vězni nechali bez pomoci, téměř bez jídla a pití, přežívat několik dní v lese pod širým nebem. Velení SS se nemohlo rozhodnout, kam s vězni postupovat dál. Probíhala zběsilá jednání komandátů koncentráků, Navrhovalo se střílení vězňů, ale munici a zbraně si šetřili hlavně na svou obranu. Také existoval plán nalodění vězňů na lodě a jejich potopení v Baltské moři. Už o něm byla řeč. Podle přeživších vězňů četla jsem například vzpomínky už citovaného Josefa Pekárka, umírali v lese Ubelova denně stovky vězňů. V Gabovském lese chodíme sbírat kopřivy, malinové listí, trávu a vaříme ve špinavé vodě přinesené z pastviska. Hledáme kořínky a bukvice. Denně umírá na 300 lidí a pohřeb se koná každého rána. Většinu hrobů obětí pochodů smrti neznáme. Kde jsou oběti pohřbeny? To byla moje otázka na paní Carmen Langeovou, ředitelku Muzea pochodů smrti v lese u Bélova. Pokud vím, zatím jediného svého druhu v Evropě. Muzeum stojí přímo u lesa, kde byly vězni tehdy několik dní drženi. Později, až v roce 1975 zde byl postaven pomník obětem tohoto pochodu smrti. Paní Carmen Langeová mi potvrdila, že v místě lesního tábora vědí pouze o hromadném hrobě se čtyřmistmi pěti obětmi. V době znovu otevření muzea pochodu smrti v roce 2010, v roce 2002 byla jeho budova napadena a vypálena neonacistickými pravicovými extremisty. Byly v okolí provedeny početné sondy, ale nepodařilo se bohužel žádné další hroby najít. Plocha je obrovská, doba je vzdálená, stopy jsou pryč. Paní Langeová mi potvrdila, že musí existovat mnoho hrobů po trasách pochodů smrti, které nebyly nikdy objeveny. Dalších 132 vězňů z lesa Ubelova je pohřbeno v 2,5 km vzdáleném Grabově. Sem totiž po zásahu Červeného kříže, který se o utrpení vězňů v lese Ubelova dozvěděl. Byly do narychlo zřízeného Lazaretu přesunuto 800 vězňů. Červený kříž dostal i balíčky s potravinami, nicméně dalšímu pokračování pochodu smrti nezabránil. 29. dubna byly hnány tisíce vězňů dále. Až mezi 2. a 6. květnem byli vězni z pochodů smrti osvobozováni v prostoru Parchim Ludwig Lust Schwerin. Ze Sachsenhausenu bylo vyhnáno 20. a 21. dubna na pochod smrti více než 30 tisíc vězňů, včetně žen a dětí. Úplně první kolona vyšla podle vzpomínky pana Pekárka 20. dubna v 6 hodin ráno, a byla tvořena Čechoslováky. Byla pak spojena s dalšími kolonami a prošla utrpením v lese u Belova. Vězni museli být velmi vyčerpáni. V koncentračním táboře Sachsenhausen už v posledních dnech nebyly téměř žádné zásoby jídla, ale ne pro vězně. Muzeum v lese u Belova rozhodně stojí za návštěvu. Škoda, že leží stranou. Tak trochu ztraceno v lese.